Ahoj, opět se hlásí Dr. Z a tentokrát s novou sérií, která je série Foundation. Foundation je to budovatelská strategie, kterou jsme hráli. Je to budovatelská strategie v předběžném přístupu, který není, řekněme tak, úplně mrtvý jako mnoho jiných předběžných přístupů. Pracují na tom, rozšířuje se to. Největší asi změna oproti tomu, oproti předchozí verzi, co jsme hráli, tak je v tom, že kompletně přepracovali uživatelské prostředí, což je super, protože tam to mi vždycky tak jako evokovalo spíš provizorní uživatelské prostředí, než něco konečného, finálního. A takže to se změnilo, to bylo přepracováno, tady vidíme, že podzimní update, který přinesl nový produkční budovy, máme zde teďka výrobu svíček a nějaké jako běžné zboží nebo něco takového. Takže pár věcí se změnilo, spousta věcí zůstala stejných asi, pojďme se podívat na to, jak na tom ta hra je teďka, jakým stavu je. Možná trošku stáhneme hudbu. 50% třeba, ona je skvělá teda ta hudba tady, ale aby neřvala. Hele, já tady mám rozehranou takovou jednu hru. Lehce jenom. Zatím jsem začal, takže mám tam pak svoji velkou megavesnici, kterou jsme hráli právě naposledy, takže to se můžeme třeba pak někdy podívat zase, jak tohle vypadá teďka, ale jak jsem to dlouho nehrál, tak jsem měl problém se zase zpátky do toho dostat a zjišťovat, jak se to hraje vlastně. A ono se to líp zjišťuje, když začínáte od začátku, když máte novou vesnici, tak se to samozřejmě líp zjišťuje, než když už to máte rozjetý a všechno a teď různý detaily, který už neznáte, už si nepamatuje a tak dále. Takže, kompletně přidělaný uživatelský prostředí. Vlevo dole máme rychlost, čas a úkoly. To je staronově. Ty úkoly vám to tady z začátku říká vlastně, co máte dělat, to je takový jako zlehka takový tutoriál v podstatě, aby vás to uvedlo do hry, abyste věděli, co máte v jakém pořadí postavit, takže to vám to tady říká, plus tady máte nějaký efekty počasí, tady máte ten hlavní ovládací panel, kdy máte různý typy zobrazení, tady máme území, který když tak můžeme kupovat, tady můžeme malovat ty zóny, to znamená obytný a těžařský a případný zalesňování nebo taky zakázaný zóny. Tady máme menu v podstatě jakoby stavění, takže můžeme vybírat z budov, který chceme postavit a můžeme buď to všechny, anebo si to vyfiltrovat, což je super. Tady máme knihu, která nám označuje vlastně všechny, nebo ve kterých si najdeme všechny jaký ty důležitý věci. Jediný, co by se mi líbilo, a teď já nevím, jestli to... Tady to máme. Nezaměstnaný obyvatele. Tak, tady máme populace, kolik je tady lidí. Tady vidíme, jako mají spokojenost a proč jsou nespokojení. A tady vidíme, kolik jich je nezaměstnaných. A tady máme imigraci a jaký faktory to ovlivňují a tak dále. Tady pak máme budovy, různý jako chybový hlášky v podstatě, nebo co se děje vlastně v těch budovách. Tak, no a tady vidíme, že máme ty dva nezaměstnaný. Tady vidíme rozepsanou spokojenost u jednotlivých, vidíme, jak se jmenujou, vidíme i stav, jako co jsou zač, můžeme si je najít, můžeme zjistit, kde bydlej, můžeme zjistit, kde pracujou, můžeme zjistit, jako co pracujou, jako mají úroveň a tak dále. Případně, když je tady nějaká chyba. Zde máme zase budovy, vidíme přesně, kolik tam pracuje lidí. Škoda, že nemůžeme... Můžeme, výborně, můžeme rovnou odsaď. Přidat lidi, odebrat lidi, to je skvělý. OK, paráda, můžeme tu budovu zastavit, můžeme se na ní přesunout. Uvidíme, že pracuje správně. Obchod, klasika, obchod, to je zase předělaný trochu. Ale by bylo fajn, kdyby šlo třeba i zvětšit možná to okno. Možná zbytečně moc malý, máme spoustu. I když tady v téhle hře je super, že ty okna můžete takhle různě přesouvat. Takže za předpokladu, že by tohle bylo taky fixní okno, se kterým nemůžete hnout, tak bych rád, aby bylo větší, ale takhle malý stačí. Takže tady máme obchod klasika, že jo, co chtějí koupit, co chtějí prodat,
My můžeme obchodovat, si nakupovat ty nástroje, které potřebujeme ze začátku, rozpočet, všechno si to asi projdeme časem. Pojďme něco postavit, já mám dva volný lidi, migrace mi teda jde, jak teďka vidím, jeden den příchozí, tak další vlna přijde, ježišmarja, vlna, radši ne vlny. Vln máme teďka v reálném životě až všemožných vln. A jo, dobrá, takže tady postavíme tohle. Já bych možná tohle z toho mohl zrušit. Pravým tlačítkem to smažeme. Takhle. To vám nechám. Ale my postavíme lesníka asi. Tábor lesníků. Taková malá budova. Zelená šipka nám označuje vlastně místo, kde se to napojí na cestu. Já nevím, kdo nezná tuhle hru, tak tahle hra je... Ano, je to další, máme to třeba sem, je to další z těch budovatelských simulátorů, prostě středověkýho města, vesnice a tak dále. Šílená záplava z těch her v posledních letech, ale co tahle hra vlastně dělá jinak? Co tahle hra dělá, jako co se mi na ní líbí, jsou dvě věci, kromě jiných teda, ale dvě takové hlavní věci asi. První je ty cesty. Ty cesty... Máme prkna? Ty cesty tady vznikají přirozeně. Jo. Mimochodem došlo i myslím, že k mírnému grafickému zlepšení asi. Nějak trochu, nevím, to je no. Ty cesty tady vznikají přirozeně podle toho, jak ty lidi chodějí. Ano. To znamená, tohle to vzniklo díky tomu, že tady ten sběrač těch bobulí chodí. A čím častěji tam bude chodit, tím ta cesta bude výraznější. Jo, kdyby tam prošel dvakrát, třikrát a pak už nikdy, tak ta cesta s časem zmizí. Jo, tady teďka chodí takhle. Takže to je jedna věc, která je super. Přirozeně vznikající cesty. Ta vesnice, to město pak vypadá mnohem organičtěji. Jo, je to zajímavější. Druhá věc, máme vesničana novýho. Tady myslím, že jenom jeden člověk. Tak. Druhá věc, která je tady super, je modulární stavění budov. A co tím myslím, je to, že můžete vzít takovouhle budovu, ne všechny, ale spoustu takových budov a můžete na ně navázat, řekněme, tady máme věž a já teďka nevím, takhle CTRL a otáčením se to zvětšuje, ale byl tady ještě, teď já si to budu muset najít, kurně, já si to nepamatuju, ne. Nastavení. Jak se to, ty věže se dají třeba zvětšit, že jo? Ty budovy se dají zvětšit. Ovládání, snížení zrychlení hry, výstavba tady, ne? Umístění více dílů, přepnutí, připnutí dílů, vypnutí náhledu, otočení části, podržení. To se dělalo myší vlastně, počkej, na to nebyla zkratka, to se dělalo myší. Už se mi to vybavuje všechno. To takhle připnete a takhle. Jo, a teď vy můžete takhle přidat, jo. Takhle věž třeba k tomu. A teď vidíte, že na to budete potřebovat 23 prken na 5 kamene, že jo. No jo, jenže to není všechno, vy můžete vzít tady ještě takhle tuhle tu budovu, tady ji takhle napojit, takhle ji tam připnout. Takhle ji trošku zvětšit. Bum, najednou potřebujete 33 prken na 11 kamene. Jo, počkej, ale to není všechno ještě. My vlastně tady dozadu, takhle můžeme ještě udělat tenhle ten přístavek. Bum, připnout to k tomu a máme takový přístavek. Bum, 40 prken 21. A můžete stavět a stavět a stavět a najednou máte takových věcí. A můžete postavit celou pevnost, hrad, protože tady jsou různé dekorační věci. Na to navázat další dekorační věci tady ze staveb. Který ještě nemám, tady stěny, tady jsou stěny, pak různý vrata, palisády a tak dále, dekorace, ploty, všechno možný, takže v tomhle ohledu je to naprosto skvělá věc. Já mám nějaký úkol, já mám postavit panský sídlo, to jsem splnil. Místo z panského sídla přiděl funkci velký sál, jasně, na začátku měsíce povyšte vesničana, ok. Takže velký sál, tady nebude mít to. Ta budova, seznam dílů, jádro... A vy můžete přiřazovat těm budovám, těm jednotlivým budovám, které na to napojíte, na to panské sídlo, různé jako vlastnosti. Buď to velký sál,
pokladnice, anebo rychtářovo sídlo, velký sál, každá věc má nějaký efekt. Jo? Tohle to, poskytuje efekt, že násobí tu nádheru, poskytovanou část budov, ta nádhera se zase využívá jako demigrání dalších věcí. Pokladnice logicky zvedá kapacitu peněz, který můžete mít. Takže dáme velký sál, jsme to přiřadili, tím pádem jsme to splnili a na začátku měsíce mám povýšit vesničana na nevolníka. To ovšem už si nepamatuji, to se dělalo automaticky, ale ne. To byl automat, přece že jo, nebyl? Možná byl, kdo ví. Já potřebuji udělat obytnou zónu novou. Někde, tady uděláme novou obytnou zónu. Kolem toho. Vytvoří se něco. Samozřejmě v těch červených zónách ten vznik, řekněme, domečků je nepravděpodobný, nebo pokud tam vznikne, tak zkusíme to takhle uvidíme. Tak to bude, tak to nebude dobré. V těch zelenějších zónách je to lepší, protože tam mají jakoby větší, tam se bude žít líp, prostě tam se to líbí. Tak, povýšení vesničana. Povyšte vaše nově příchozí. OK. Máme nový vesničany, tady přišli. A my můžeme povýšit ty nově příchozí. Nový příchozí jsou pracovití, k životu potřebují jen to nejnutnější. Nevolníci jsou spokojení, střechu nad hlavou, obyčejný kostel. Oni vyžadovali nějaký přece... A já si myslím, že nemusí povýšit manuálně, já si myslím, že musíme postavit kostel. Ano. Pojďme tady na kopečku postavit kostelík. Tohle to bych rád přesunul někam. To smažeme. Postavíme to znova. To je možná velmi neefektivní, ale co se dá dělat? Postavíme to... třeba zde. A pojďme stavět kostelík. Třeba... zde. Tak. A tady uděláme takovej... uděláme jenom malinký kostelík. Já už si to pamatuju. Potřebuji kostelík vlastně. Jsem to úplně zapomněl. Tady takhle půjde se horem, takhle nahoru k pánu. A tady uděláme ještě takhle věžičku, to vytáhneme, jo, už se mi to všechno vybavuje. Tak, tohle z toho nahoru dáme. Takhle kříž, sem dáme třeba takhle kříž ještě. A postavíme to, bude to vyžadovat spoustu věcí, ale spoustu věcí máme, jen to bude trvat spoustu. Tak. Oh ne, tak přece jenom. Povýšení je manuální. Počkej, ty vole, tak já v tom mám guláš teďka. Potřebovatel musí být dosažený, alespoň jednou k dosažení ti to, jasně, ok, tak jo, bum. No nemůžu jít zase povýšit spoustu, že jo? Jo, počkej, jasně. To se povyšovalo takhle, ok. Máme já peníze, nemáme já peníze, já potřebuju... dřevorubce. Zvětšit zónu, ok, tohle mi vykácej, na tohle se vykašli už. Dobrá. Tady nový baráček vzniká, tenhle upgradeuje, tady stavíme ten kostel a to je paráda. Tak, tady máme co? Tady máme tři dřevorubce, dobrý. Dřeva máme jako dost, to asi není problém. Tesař by to chtěl ještě jednou přiřadit, aby nám... Nebočkej, tesaře ne, tesaře mám dost, látku by to chtělo, okej, okay, no to nevadí. Látka je zatím moc brzo. Tak, něco nám to odemklo. Kamenickou dílnu. Jo, ty dělají kámen vlastně. Kam je dáme? Tak zatím to budeme dělat tady všechno. Postavit. Co ten lesník? Lesník je přiřazený, ale já jsem mu nedal zalesňování, že?
No, samozřejmě, vidíte to, nedal jsem mu zalesňování, takže dáme zalesňování, on bude zalesňovat, no, už to funguje, dobrá, už si to vybavuju, tady stavíme, paráda, ne všechno je přeložený, koukám, tady týdenní návštěvnost. Kamenickou dílu jsme postavili, tam naházíme jednoho borce, ten bude zpracovávat kámen na hladký kámen, ten pak budeme potřebovat k další stavbě a já, tady kostelík pokračuje stavbami, jak dostavíme kostelík? Počkej, tady by mělo být napsáno, jsou tady přiřazení dva stavitelů na stavbě. Já se potřebuji podívat, jestli mám víc stavitelů. Nemám, máme dva, tak dáme tři, protože já chci postavit ještě Helenovi vesničan, jeden nezaměstnaný. Já chci postavit ještě u toho panského sídla, to chci vylepšit, boom, a přidat třeba nějakou budovu, ze které bych mohl udělat pokladnici, abych mohl mít uskladněno víc peněz, protože když se pak budu chtít teďka rozšiřovat, tak on to stojí 500 peněz a já jsem schopen našetřit maximálně 500 peněz, takže to bych byl na nule víceméně a teď tak různě kolísám od minus 9 a pak ještě mi to bude stát minus 25, takže potřebujeme mít taky kam dát baráky. Tady navíc není, tady probíhá stavba, tak, ale už tam někdo bydlí, tak má spacák asi nějaký tady rozbalený. Tak přicestovalo nám pár zase vesničanů, máme tři nezaměstnaný, i když mi tady přijde, že tady je prostě víc nezaměstnaných, chcete tohle co zajedu? Stavitel, ten nemá co dělat, a tahle je nezaměstnaná, počkej, nezaměstnaná, tesař, ok, nezaměstnaný, tak to by asi odpovídalo, mě zmátlo, že, jo, on má zástěru, ok, takže tři nezaměstnaní, dobrý, je super, že můžete otevírat ty okna zvlášť, a že si můžete různě posouvat a tak dále, hele, tady máme, tyjo, já potřebuju do prkínka, ty peníze, plus 37 jsme. Abych odemkl to další. Jakmile to bude, šajt, 500, tak jsem to chtěl zapauzovat, abych mohl koupit. Jdeme vystihnout, 500, výborně, tak, bum, další území. Protože já tady chci postavit baráky, že jo, to je jasné. Potřebujeme baráky, Janky, další. Takže takhle, budeme teďka trochu v mínusu, což je nemilé. Ale to přežijeme nějak. Snad, doufám. Možná ne. Shit. OK. Tak, jsme teďka těžce v bídusu, to je dobrý. Takže já jsem musel udělat pár věcí v obchodu. Tady máte obchod. Tady na F3. Tady máte obchodní cesty, takže vidíme, že tady Northbury chce koupit tyhle suroviny a nabízí na prodej tyhle suroviny. Takže oni chtějí koupit hladký kámen a chtějí koupit prkna. Takže já to mám tady nastavený, že prkna, aby mi jich zůstalo 40, prodávat vše nad dané množství. Jo? Takže cokoliv bude na 40, prodávat. A hladký kámen, cokoliv je nad 20, prodávat. Mám nakupování zase nástrojů do 20, takže to mě taky stálo nějaký peníze. Ale jo, takže něco snad jako vyděláme, tady stavím, ježišmeda, tady stavím farmu, tak pojďme postavit farmu, potřebuji postavit taky další sklad. Hele, kostel je postavený? Jo, proto jsme tak v mínusu, protože to je provoz kostela, ne, určitě. Možná, nevím. Ještě tady přináší prkna. Zvonění zvonů. Teď je to dostaveno. Vzkaz od církve. Církev si povšimla. Vaší oddanosti k Bohu a vaše postavení se zvýšilo. Bůh je důvod, proč jsme všichni zde. No, jak říká klasik, tak určitě. Tak, dobrá. Ty by mohli vybírat nějaký desátky, ne? Nebo něco. Můžete vybírat i... Dáme G. Super. Tempo. To je masakr, jak to tady takhle vymazlený. To je dobrý. Ten důraz na detail, to se mi líbí. Tak, tohle se staví. Domečky takhle dobrý. Studna tady je. Jídlo nějaký taky. Máme tři nezaměstnaný. Ty půjdou na farmu. Dřeva máme až kam. Nemáme
oni nemají co dělat, oni se nudějí, je plný sklad a sklad je plný i tady, 50, tady je 34 a tady je 100, že jo? Ano, takže tak a potřebuji postavit další sklad, ale prvé, no pokladnici teďka asi stavět nemusím, takže pojďme postavit další sklad nejspíš. Jak to vypadá ten sklad, co se týče hlučnosti? A ani jako nehlučí, tak hele, zkusme tady udělat takhle obytnou zónu ještě. Třeba si tady něco postaví. Ono zatím se nic moc nechce stavět, to nevadí. Ale možná pojďme udělat sklad tady ještě. Jeden. Asi jo, asi bychom mohli tady udělat sklad. Tam pak uděláme sýpku spíš. Kde pak máme sklad? To je v logistice, ne? Skladiště, to je ono. To postavíme tady, protože tady bude kamenická dílna ještě. Tak. Postavíme, farma dokončena, výborně, nakreslíme pole. A pole samozřejmě vyžaduje zase svoji nějakou úrodnou půdu. Já nevím, jestli to přebije ten les samo od sebe, to si nejsem upřímně teďka jistý. Takže uvidíme. Každopádně... jak to odlesnit? No, dát tam dalšího toho, no. Dát tam dalšího lesníka, ale dřeva... dřeva máme spoustu, no. Tak což. Tak, týdenní návštěvnost, tady máme seznam různých dílů, který jsme tam dali, můžeme je odstranit, můžeme si je lokalizovat. Můžeme se kouknout i do knihy možná, zdali nemůžeme odemknout něco nového. Ano, můžeme, máme tady 19 bodíků královského vlivu, takže můžeme dřevěnou pevnost, dřevěnou zeď, velkou kamennou zeď a 10 a 6 bodíků, takže venkovský kostelík a doplňky kostelíka, tak nějaký můžeme odemknout, ještě super. Teď máme úkol postavit dřevěnou pevnost. No to bude chvíli trvat, než něco takového postavím. Než se... I když, počkej, je to dřevěná pevnost, to znamená... socha tady. To znamená, že to bude stát hodně dřeva. Takže bychom se do toho klidně mohli pustit. Ale otázka je teďka, kde bychom to postavili. By se líbilo někde na kopečku samozřejmě. Tady někde na takovýmhle... Tady by byl hezký hrad na tomhle... Tyhle skále. Možná časem. Časem se tam dostaneme. Tak, no my rozjíždíme obilnou farmu, takže samozřejmě budeme pak potřebovat mlýn a pak pekaře, že jo? Takže to budou další věci. Už jsme zase lehce v plusu, to je fajn. No a takhle to by asi pro začátek stačilo, já s tím tady postupně ve volných chvílích budu hrát a zvětšovat to, abychom zjistili, co a jak, a navíc odemkli ty nové budovy, že jo, protože jsou zde i produkce zboží, to možná ještě nemáme ani odemknutý, to bude někde v kněžstvo, bude ty svíčky, ne, nebo ty dělali svíčky, nedělali svíčky, nevím, svíčky by měly být nový, tak to uvidíme, kde to najdeme a... Celkově prozkoumáme, co všechno se tady změnilo. To uživatelské prostředí je rozhodně obrovský krok k lepšímu. To musím jako pochválit samozřejmě. Jediná taková trošku jako nevýhoda u tohle, u téhle hry je, že všechno trvá tak nějak jako dlouho moc. Což je na jednu stranu samozřejmě pochopitelný, protože ono ne vždycky všechno, že jo, bylo hotový hned. Ale prostě prostě to trvá, no. Prostě to trvá. Takže člověk to dá na plnou rychlost a nechá to žít svým životem. No a my to necháme žít svým životem do další epizody, protože pro dnešek je to všechno. Moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Foundation a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.